Ahoj, vítám vás u třetího dílu našeho vánočního speciálu Ukaž, co čteš. I dneska jsme si vybrali pár typů lidí, pro které by možná byly fajn některé z našich aktuálních novinek. Takže pojďme se podívat, jaké to jsou. A máte v rodině nebo mezi přáteli nějakého opravdového knihomala, který si potrpí na náročnější beletry? Tak toho by mohla zaujmout nová knížka Simona Moora Pražské jaro, která se, jak samozřejmě název napovídá, odehrává v roce 1968. A určitě je zajímavá tím, že se na události, které se tehdy v České republice, respektive v Československu odehrály, dívá očima světového autora. Chcete vybrat ten pravý dárek pro nějakou mladou dívku, která třeba tak není úplně ve své kůži, máte pocit, že by jí prospěla troška motivace a pozitivního myšlení? Tak v tom případě myslím, že byste mohli šáhnout po knížce Srdce mluví, která je plná takových básní, motivačních citátů, zamyšlení. A heslem téhle knížky je, nebo by mohlo být, že dobrá nálada je s ní zaručena. Vzhledem k tomu, že kapela Kryštof má 10 000, možná 100 000 fanoušků a že její, nebo jeden z jejich nejznámějších videoklipů Zasny už k dnešnímu dní vidělo snad 30 milionů lidí na YouTube, tak možná ve svém okolí máte někoho, koho opravdu ale hodně potěší knížka Zasny od Karin Krajčo-Babinské. Tahle knížka vznikla v podstatě na základě nerealizovaného scénáře, k němuž právě vznikla ta známá písnička Zasny od Kryštofu. Ale myslím, že tahle knížka nemusí být nutně jen pro fanoušky téhle kapely, ale vzhledem k tomu, že je o tom, jak si plnit své sny a o tom, jak se vydat na tu cestu za splněním svých snů, nebo se o to alespoň snažit, tak myslím, že to bude i takové dobré novoroční čtení pro jakoukoliv vaši kamarádku nebo jinou mladou ženu z vašeho okolí. Ale abychom dnes nemluvili jenom o knížkách pro dospělé nebo dospívající, tak jsem vytipovala i jednu knížku pro menší čtenáře, pro čtenáře dobrodružných příběhů ve Verneovském stylu a pro čtenáře, kteří si potrpí na netradiční hrdiny. Protože v knížce Sally Jones a dopis od mrtvého je hlavní hrdinkou gorila Sally, která vezme svého malého čtenáře na cestu kolem světa. A určitě nelze nezmínit to, že tahle knížka získala opravdu pěknou řádku významných ocenění. Tak to je pro dnešek všechno, já se s vámi loučím. Pokud jste si nevybrali zrovna z těchto 4 knížek, které jsem tady dnes doporučovala, tak mrkněte i na další díly našeho vánočního speciálu, anebo nám případně napište dolů do komentářů pod video, pro koho byste chtěli vybrat nějakou pěknou knížku a my vám zkusíme poradit, co bychom doporučovali z naší široké nabídky. Mějte se, čau!